Proč? Jo. Tvý meze, to je úplně někde dole, ty úplně vůbec, žádný meze, úplně všechno posereš, ale zase demence je úplně na maximu, takže jako to je ta nevyváženost, už jsem ti to vysvětlil, nebo jsi to už do té chvilky, nebo jsi to za tu chvilku zase zapomněl. A co ty hormony? Ty hormony. Hormony máš nahrazený feromonama a strašné. Ty vole. Jsou to feromony. Poslouchejte. Víš, že jsou to feromony. Jsou dámské hormony. Takže on řekl, že nemáš špatný. Hej, ten ale fakt ví, co říká, když něco vypustí z huby. Nic inteligentnějšího vylít nemohlo. Že to mu dává na prdel, vole. To je chytřejší jak ty. A na tím Už 14. Já nepotřebuji, abych byl chytrý. Nepotřebuješ, taky se to prokazuje. My to všichni na tobě vidíme, jak ty to vůbec nepotřebuješ, jak na to sereš. Neseru, jenom já nic takového jako inteligence nemám. Nemáš, to je na úplně 70. IQ. A jaký zvíře to je, Bauer? Tu šimpánz. Ale šimpánz, vem si, že šimpánz má 70 IQ. A ten má nějak moc, ne? Nebo málo. Jako na To Bauera. je málo, ale na Bauera bych typl ještě míň. Žižanu. On je takový půlec. Nebudeš žalovat, neboj se. Filip tam čau, co si myslíš, kurva? Neho. Půlec. Zas namastrovaný jak. Což ještě? Stačí říct. Ale vole, tomu nepomůže, já ho vždycky předtím mlátil volavou. Děj to nepomůže. On je úplně ochraněný, vole. Pokračuj. Ach, ty děti. Co sobě myslíte? To bys tomu řekl, Adame, k téhle události. Zase prokazuje inteligenci jako od začátku lyžáků. Furt je to stejný debil jako vždycky. Čo, já ho fakt zabiju, piče. Já si nic nebudu. Nezabiješ. Nezabiješ, jsem tady já. Jo. Všichni tady jsou. Už si nezahrajeme ping-pong. Vy debilové.